Být citlivý si vyžaduje odvahu a sílu a odvaha a síla je opakem slabosti. Nebo spíše zbabělosti? Cítit a vnímat je těžší než procházet a ignorovat. Neotvírat, nevstřebávat, prostě procházet. Nadávat, rozčilovat se, soudit. Neznat, neznat sebe, neznat nic a nikoho. Mít spousty lidí okolo, ale být sám. Je to sdílená osamělost. Neporozumění, porozumění? Empatie. Většinově chybí. Nacházíme pouze hranou empatii, hranou lítost. Krása je na hranici s ošklivostí a umění si pohrává s hranicí lidského vědomí. Společnost je obehnaná ostnatým drátem, my jsme obehnaní ostnatým drátem a my jsme také přesně ti, kdo si jej vyrobili a nainstalovali. My jsme zasadili kůly do země, zalili je betonem a předělali drát. Jsme nekonečné vědomí uvězněné v kovu. A nejsme schopni rozstavit koho bez potřebné teploty. Nejsme schopni rozstavit koho bez námahy a snahy. Citlivost si žádá vytrvalost, stejně jako se empatie žádá zahodit předsudky. Zahodit kousky kovu z onho ostatného drátu. A ne na zem, ale na popelnice, k recyklaci, ke znovu použití, protože jediné, co omezujeme, je vědomí, přitom to je to jediné, co je neomezené. Ne kov. Všichni jsme jedno nekonečné vědomí, všichni. A všichni jsme se dobrovolně uvěznili. Všichni tím teď trpíme a předstíráme, že si to vlastně užíváme. Krása se dá vidět stejně lehce jako ošklivost, ale většina lidí radši nevadí. Ze strachu, že by zahledli něco, co nechtějí, co by nezvládli, co by je vyvedlo z rytmu. Ale co je vlastně ošklivost a co je krása? Jsme zbavělí či pouze slabí. Jsme jedno nekonečné vědomí, ale každý má svůj svět. Každý má svou interpretaci věd. Každý má své hranice. Empatie je potřeba víc než jen pojď, vyplať se a dej mi 2000. Je těžké pochopit toho druhého a nikdy to nebude 100%. Chováme se k sobě, jako bychom byli všichni stejní, přitom pravda je taková, že jsme všichni jedno a všichni něco naprosto odlišného. Jsme součástí celku a každý je svou vlastní částí a prototypem. Citlivost je namáhavá, těžká a propojená s empatií se stává nebezpečnou, nebezpečnou pro systém. Posouvá hranice. Hranice z ostatních drátů, přesně těch, co drží tě na konci ulice, daleko od tvých snů a hlavně tedy od sebe samého. Jsme jedno nekonečné vědomí a pokud chceš vidět sebe, nezapomeň se dívat i okolo. Tvoje okolí je tvým odrazem. Mým portrétem jsou portréty lidí okolo mě. Mým portrétem jsou situace, které se mi staly a situace, které se stanou. A přesně tak i situace, které se právě teď dějí. A ono se toho děje víc, než jde vidět. Je to všechno o vnitřním rozpoložení, což souvisí s myšlenkami. Myšlenky vedou ke slovům a skrze myšlenky a slova se věci stávají realitou. A vnitřní rozpoložení je ovlivňováno právě těmi myšlenkami a věcmi, které se ti dějí. Je to tak trochu krh s prvopočátkem. Proto je hodně důležité držet si trochu odstup, širší nadhled, věřit, že se něco děje z určitého důvodu a všechno je tak, jak má. Taky je to hodně o tom, čím si plníš své dny. To znamená, co děláš ve svém čase a co do sebe a na sebe cpeš. Ono je pak jednodušší čelit všem těm drátům, které tě svazují. A že je jich sakra hodně. A kdyby to byly jen ty dráty. Celkově je tu hodně drátů, hodně všemožného bordýlku, ale vše jde uklidit a i přesto všechno občas i člověk, který je ovládán strachem, vidí pro hodně lidí krásu, pro některé zase ošklivost, možnosti a mnoho dalšího. A to i v téhle omezené společnosti. A i tahle společnost se rozšiřuje, napíná dráty, hranice, což má zase následky. Akce a reakce.